A jak se líbil tobě Last Jedi z té hře? Mně se hrozně líbí. Hej jo, nabombuj. Dělá ten. Šťuchněte mě. Měli jsme si vzít ten autobus, vole. Ne. Další autobus. Další. Autobus. Autobus. Tam je další. Něco je tady špatně. Chyba v Matrixu. Autobus. Oni se stěhují o stanoviště. Další. Já jsem byl v ten stanovně v duchu dolů. Uzás, vole, ty na to očíš. Jo! Dobré, položil jsem na to bandasku a jdu se ho sprchovat. Tak to nezapíně. Ne, budu zpátky. Ježiš, já jsem zpátky. Au. Oh. Jo, už! Jo! Máme jít dovnitř. A jo, mě dám dovnitř. Vole. Oni nás úplně vymrdali. Vás vymrdali. Prostě, když ustříš, tak to však to drž v úrovni hlavě. Který z vás mě střílel? Do zad. Tady je friendly fire. Vole, Petře. Já nevím proč, ale furt mám pocit, že ty rány chodí od vás. Ne, nemůžu, protože já jsem tady byl kokot vedle tebe! Tak proč jsi? Tady je teďka vědecky dokázané, že friendly fire tu není. Ty máš motorku a se sedí z té motorky, jedem v tomhle. Dobře. Bude to trošku drnice. Jo, já s tím počím. Ježíš, pojďte. A nejebím. Dřív zapni ten heist. No to zase musí. Nezapínej ještě ten heist, nezapínej to! Ty jsi kretén! Musíme ztratit policaj, ty kluci. Já zavolám Lestru. Ne, to nejde. Tohle je Lestru v heist. Tak by nám to měl dávat zadarmo, ne? Ještě. A ty vystoupme, a on se zastaví ten nákladák. Rostě? No. Rostě? Nevadí ti, že jsme tady? Ani ne. Hele, on jde removnout ten wanted level. Střílíte je vůbec z toho vrchu? Ano. No, já se střílel ty na spod. Ty sáš, tam je prostě plno a jediný, kdo je střílí, jsem já. Já se střílel na spod. Tam prostě nikdo nestřílí. Já mám nejvíce kilo, drž p***. Já mám nejvíc kilo, ty máš 9. Ty máš 5. No a co, ale jsem nahoře. Proč tu nikde střílíte? Petře, v klidu. Kdybych neměl ten spinér, já tady tebe rozbiju. Wow! Jak se ti to povedlo? Chtěl raketomet do sebe? Tam byla stěna. Teď máš night vision! Já vím, že se střel skrz okno. Co? Ozás, vole. Já nevidím, tamhle je. Ještě jeden. Au. Dobrý, no. Aha, Petr by z toho nic neměl, momentálně ho stejně nepilo. Špiče ze mě. Ne. Já můžu to spát.